nagy utány. Tak gratuluju domácím zasloužené výhře. My jsme byli konkurenceschopní, teď to nevím přesně, ale myslím si takových 15 minut, nic asi ne. Totálně jsme spackali závěr prvního poločasu. Místo toho, aby jsme se udrželi na nějaký přijatelný rozdíl, co jsme chtěli, tak byl poločas 16 nebo kolik a 14, to je jedno, ale bortila se nám naše hra, to bylo horší. První poločas se odehrál hlavně na útoční polovině, asi u obou týmů, Petr bude souhlasit, ale my jsme bohužel z tohohle nevybředli, domácí se v té obraně postupně zlepšovali a pak se projevil náš problém v krizových chvílích, kdy místo, aby jsme zapracovali na té obraně, tak náš útok začne být individualistický a potom jsme velmi snadný sousto pro toho soupeře. Jim stačí de facto stát a my se bráníme sami. Neměli jsme v tomto utkání při této konstelaci nárok na lepší výsledek. A dost. Děkuji. Díky, Karle. Karle to zhodnotil, budu opakovat jeho slova. První čtvrtka spíš v takovém all-starovém rytmu, kdy hráči spíš museli na útok než na obranu a to se moc nelíbilo, protože jsem říkal klukům, že Jindřichův Hradec už nejezdí na výlety, on přijede a bude hrát až do konce, což hrál až do konce a bránil až do konce, vůbec to neodevzdal. Rozhodla druhá čtvrtina, kdy se nám podařilo získat pár míčů, jít přes soupeře a tam nám narostlo sebevědomí, diváci nás hnali do toho 14-bodového náskoku a to si myslím, že rozhodlo. Pokračování ve třetí čtvrtině výborně v útoku, kdy jsme opět dali 30 bodů a muselo se to líbit. Jsem rád za to, že jsme ten zápas zvládli, protože přece jenom po tom Brnu bylo takový trošku větší smutno na tréninku. Dokázali jsme, že doma to umíme, teď zkusíme na USK, což samozřejmě je velmi těžký na té půdě vyhrát. Předtím ještě máme pohárový zápas a tam se musíme taky koncentrovat, protože chceme dojít co nejdál a pokud bychom zopakovali loňský úspěch, vůbec bych se nezlobil, ale ta cesta ještě daleka. To je tak z mé strany všechno. Dneska si víc zaslouží od těch hráčů, kteří prostě hráli dneska dobře, ale Kuba Blažek dneska v tom útoku z mrtvých stání, zaplať pánbu, protože ty Kubovy body potřebujeme a hodně nám chyběly a chybí, takže doufáme, že teď jsme se dostali do takové trošku pohody a zvládneme to přes ty Vánoce do konce roku na vítězné vlně. Děkuji.